Ahoj všichni a vítám vás po delší době u dalšího unboxingu. Už jsem dlouho nic nedělal, protože mi zase dlouho nepřišlo nic extra zajímavého. Až na tohleto. Tyhle ty obrovský dlouhý krabici není nic jiného než nový monitor od Philipsu. Má poměr stran 32:9. Je to obrovský jezevčík, takže já si ho rozbalím a mrkneme se trochu na něj. A jen tak pro zajímavost, tohle video je natáčený na DJI Osmo Pocket, který testuju a mám ho strašně rád, protože to je super malá kaberka. Ale takhle se na to podíváme. Než na tu krabici. Je to Philips Brilliance 49 palců, bezmála 32:9 poměr stran, takže opravdu takhle velký jezevčík to bude. Rozlišení má 5120x1440, 123 cm. Samozřejmě má USB-C, integrovaný KVM pro vstup více počítačů, takže z dvou počítačů nahradí dva monitory. A je to fakt jako obrovská potvora. Už jenom ta krabice, tak to já jsem zvědavý, jdu se do ní podívat, já jsem zvědavý, co tam najdu. Pojďme se podívat, co tady v té krabici všecko máme. To je HDMI kabel, USB-C kabel, šroubečky, napájecí kabel, manuály, to je USB kabel, další USB-C kabel a další HDMI kabel. Takže je to připravené na to, aby se to připojovalo ke dvěma počítačům. Tadyhle. Je stojan, který vypadá jako fakt masivně, no protože má nést takovou velkou potvoru. Tak se pojďme na něho podívat více zblízka. Tak, ještě našroubovat šroubky a můžeme se na něho mrknout podrobnějíc. Tak se pojďme podívat. Kromě té široké širokosti, protože to nejde říct jinak, co ještě tak nabízí. Klasický ovládání je prostě stejný, jako známe od ostatních Philipsů. Tlačítka jsou ze spodní strany. Monitoru jsou fyzická, žádný dotykový potvory, takže dá se to ovládat i hezky po slepu. Zezadu máme tak konektory. Máme výstup na sluchátka, USB s možností rychlého nabíjení, další USB, síťová karta, USB pro připojení z počítače. Pak tam máme DisplayPort, USB-C, HDMI, jedno HDMI druhý. A na druhé straně je jenom napájení s vypínačem. Tak. Takže takováhle je to velká potvora. To rozpětí má fakt jako přes metr. A já ho teďka nainstalovat na pracovní stůl místo stávajícího počítače. Tam to bootuje.
to byl ultra širokouhlý monitor od Philipsu. Já ho tady budu testovat. Velká recenze bude v příštím čísle Super Apple magazínu, který pokud neznáte, je to jediný tištěný časopis o Apple, který vychází v Česku a na Slovensku. Do popisku do videa mám tam odkaz, na něj můžete podívat. Tam bude velký test. A fakt jsem zvědavej, jak to bude fungovat, jak s Ubuntu tady v kanceláři, tak s domácím MacBookem Pro.